Sice jsme teď uprostřed zimy, ale vraťme se prosím myšlenkami do července, tedy do období, kdy jsem pracoval v Německu na Rujáně. Do minulého videa se toho moc nevešlo, takže tady máte další. Vážení diváci, dneska je neděle, já mám volno a tak jsem se rozhodl vyrazit do Putbusu, který bych vám rád přiblížil. Například tak, že právě stojím na mostu, kde dříve vedla trať do Altefähru. Tak to vypadá dnes. A pode mnou je trať do Bergen auf Rügen, kde jezdí Regio Shuttle od Stadleru zhruba každou hodinu nebo dvě. A kromě trati z Bergenu je zde i samozřejmě úzko shodná trať z Gern. Tyto dvě pak spolu s Putbusu pokračují ještě dále do Lauterbachu jako jedna dvourozchodná trať. Těsně předtím, než se tyto tratě potkají, nalezneme prostor, kde je kontejnerové ubytování pro zaměstnance, které je dokonce na kolejích, nějaké chátrející opuštěné vagóny a čerpací stanici pro dýzlové vlaky. Kromě toho zde nalezneme tyto červené, řekněme, motorové vozy. Nevím, co to je ani k čemu bych to přirovnal, jenom vím, že výjimečně se to objevuje právě na osobácích mezi Bergenem, Putbusem a Lauterbachem místo Regio Shuttle. A nevím teda, co to tady dělá. A kromě toho zde nalezneme tuto zvláštní rampu. Nahoře je úzko rozchodná trať a dole standardně rozchodná trať. Můžu se domnívat, že se jedná o předávací kolej podobnou té na Zličíně, kdy je potřeba úzko rozchodnou lokomotivu, pravděpodobně parní, přepravit někam jinam. Teď už ale k samotnému nádraží, nebo spíš muzeu. Každopádně teď se nacházím na jednom z běžně nepoužívaných nástupišť. K vidění je zde asi 15 vagónů, mezi nimi i vozy třetí třídy nebo bufetwagen. A do některých se dá i dostat. A tohle je to místo, kde začíná ta dvourozchodná trať. Tamhle pokračuje ta standardně rozchodná a tamhle, jak stojí ta parní lokomotiva, ta úzkorozchodná. Tak to se pak ještě kříží i jinde, ale nikde nevedou takto souběžně. A ať nemluvím stále jenom o železnici. V Putbusu můžete navštívit i cirkus, což je náměstí, nebo spíš takový kruhový park s tímto sloupem. Krom toho ještě obrácený dům, pirátský ostrov nebo nedaleké město Lauterbach, kde je pláž a přístav. A kromě větších měst a větších stanic si ukážeme i Serams. Jenže toho tady k ukazování moc není. Je zde pouze autobusový terminál, kde se autobusy mezi sebou různě převlékají a je odsaď fajn přestup na vlak. To je všechno. Tak jsme radši jeli do mnohem zajímavějšího Bincu. Kromě dvou nádraží a jednoho mola v Bincu stojí za povšimnutí i Šmachtuze, což je jezero, okolo kterého vede krásná stezka. Nejenom v Bincu, ale skoro na celé Rujáně je hustá síť kvalitních cyklostezek, jak ve městě, tak i mezi městy. Ostseebad Binz, to je druhá stanice v Bincu, která je se standardním rozchodem pro standardní elektrifikované vlaky, jako je třeba tohle Intercity z Berlína. Krom toho zde končí i ICE z Mnichova, na které tu čekáme. Tak i CEčko, neboli to nejlepší, co nám Deutsche Bahn může nabídnout, nám tady zastavilo. Nicméně bych měl ještě krátký dodatek k tomuto nádraží. Toto je konečná, stejně jako třeba Masaryczka, ale není to úplně slepé. I na konci jsou zde vyhybky, tak aby se zde mohla otočit i nevratná souprava. Vyzval jsem vás, abyste mi psali nějaké otázky ohledně mojí práce, protože je mi jasný, že vás toho může hodně zajímat. Než si ty otázky přečtu, tak mě je jasný, že určitě tam bude otázka, jestli se mi staly nějaké zajímavé věci, nějaké kuriozity, něco k pobavení. Mám tady na to přímo i seznam, jsem to sepisoval, co všechno se stalo. Takže, co tady mám? Stalo se nám, že jsme měli takovej firmol, že pomáhal i průvodčí. a naložili jsme jedno kolo. Průvodčí o něm řekl, že to jede do Baabe. V Sellinu jsme vykládali kola. Přišla za náma jedna paní. Já tady mám kolo, tamhle to je moje. Taky říkám, ale pan průvodčí říkal, že to jede do Baabe. My nejsme v Baabe? Takže nebejt mojí otázky, tak paní si myslí, že jsme v Baabe a vystoupí o stanici dřív. No tak jsme jí kolo zase pak naložili zpátky a v Baabe už si ho vzala a pokračovala kam chtěla. Pak další den bylo zajímavý, že tu paní z Baabe, která tu paní, co chtěla do Baabe a měli jsme s ní problém v Sellinu, tak zase se jí to podařilo. Ale u jiného vlaku, co já jsem jenom viděl ze svého vlaku, jak z druhého vlaku jí říkají, ne, do Baabe musíte, tady ještě kousek po cyklostezce. Takže paní evidentně jela z opačného směru a Baabe tentokrát pro změnu přejela. No a pak přišel víkend, to jsem byl v Putbusu a pak přišlo pondělí. Měli jsme nehodu. Byl to první den, kdy jsem začal jezdit dlouhý spoje do Putbusu. Stihl jsem Göhren Putbus, respektive Lauterbach, pak Lauterbach Göhren. A když jsme podruhili do Lauterbachu, tak těsně před stanicí Sellin West na nechráněném přejezdu jsme nabrali auto. Nikomu se nic nestalo, ale bylo to strašně nepříjemné. Prudký brždění, křik, zvonění, no. Ani řidičce auta se nic nestalo, tato to mimochodem mohla. A já se o tom radši ani nechci moc bavit. A pak jsme jeli asi s hodinovým zpožděním. Nedojeli jsme až do Putbusu, skončili jsme v Bincu, kde jsme se otočili v rámci eliminace zpoždění. Dojeli jsme pak do Sellinu, kde jsme se zase otočili v rámci eliminace zpoždění. Pak jsme dojeli do Bincu, vlak pokračoval dál a my jsme se vyměnili s jiným vlakem jako posádka a jeli jsme do Göhren. No, co vám budu povídat, dávejte si na nechráněných přejezdech bacha. Pak další den se nám podařilo dvě kola vyložit předčasně. Respektive ono jde o to, že vždycky je strašný frmol v nějaký stanici, že pak třeba nestíháme vnímat, nebo kolikrát ani ty lidi sami nevědě, jsme se ptali jako Wohin fahren Sie? Ich weiß nicht, fragt meine Ehefrau, prostě zeptejte se manželky. To taky bylo zajímavé, jednou se prostě hádali, kam jedou. Jedeme do Göhren. Ne, jedeme do Sellinu. Ne, do Göhren. No, nakonec udělali kompromis a jeli do Baabe. No a podařilo se nám teda dvě kola vyložit v Sellinu, což jsme vyřešili tak, že když za náma v Göhren přišli lidi, že nemají kolo, tak jsme pak pokračovali do Sellinu, vzali ty kola a ty lidi dostali kolo o vlak později, teda o hodinu. A to je z mýho seznamu zatím všechno. Nicméně mě čeká ještě jeden týden, takže si myslím, že se toho může stát ještě hodně zajímavého. Na svém osobním i Metrobusem Instagramu jsem vás vyzval, abyste se mě na něco ptali. A už mám tady ty otázky. Takže, co to vlastně děláš? Ta pozice se jmenuje Fahrradschaffner a vlastně se to ani nedá nějak přeložit. Schaffner znamená průvodčí, Fahrrad je kolo, Google to přeložil jako dirigent kol, no prostě řekněme průvodčí kol. Jde o to, že jedu vlakem, jsem vlakový doprovod a ve stanicích nakládám a vykládám kola do vagónu pro kola. Kromě toho nakládáme i kočárky, nebo párkrát jsme měli i nějaký balíky nebo batohy velký. Letní brigáda nebo stálá práce. Letní brigáda. Jak si to sehnal? Jednoduše na Facebooku. Byl tam inzerát, napsal jsem. Kolik hodin denně pracuješ? Ty minulý 2 týdny to bylo 10 hodin zaokrouhleně, teď to je 8. Pak tady je otázka, kolik korun stojí jízdenka pro dítě a kolik pro dospělého. Ono, jak to je dlouhý, tak to má několik tarifních zón. Tady mám přímo fahrplán, jízdní řád. A tady jsou ty jednotlivé tarify. Takže když někdo jede krátkou vzdálenost, tak zaplatí dospělák 2,40, 2,40 € a dítě 1,20 €. Naopak, když jede celou trasu, tak zaplatí 12 € a dítě 6. Stala se ti nějaká mimořádnost cestujícím během jízdy? Mimořádnost, to jsem říkal, tu nehodu během jízdy. Jednou se nám stalo, že nám z ničeho nic do služebního oddílu běhla paní, jestli můžeme zastavit ten vlak. Jací tu jsou lidé? Fantastický. Strojvedoucí jsou skvělí, topiči jsou skvělí, výpravčí nebo pokladní ve stanicích skvělí, vlakvedoucí je vždycky skvělej, další průvodčí taky. Tohle je jako, ty lidi to tady dělají srdcem, to není jako když jedete s českýma drahama, plácnu, třeba já často jezdím z Jičína do Prahy a když jedu Jičín-Nymburk, tak čím jedu? Nezajímavou regionovou, na nezajímavý trati. Drncá to, lidi tam jsou z toho vlaku naštvaný, průvodčího to nebaví, všichni jsou z toho otrávený, toho průvodčího to nejspíš taky nebaví, ale tady to ty lidi dělají srdcem, tady je to baví, tady je baví každý den jezdit s tou párou, ať to je průvodčí nebo strojvedoucí. A ještě jedna otázka, to bylo do soukromé zprávy, jaký tam je rozchod? 750 mm a v úseku Putbus Lauterbach tam se připojuje ještě jedna trať, která je standardně rozchodná, tedy 1435 metrů a takhle vedou kousek spolu. A jaký lokomotivy a vozy zde vlastně jezdí? To je celkem vtipný, že já vlastně ani nevím, jak se to označuje, tam je vždycky nápis Deutsche Reichsbahn, německé říšské dráhy ještě z dob minulých. A ty vozy, no, to bude nějaký složitý číslo, nic neříkající. A jestli tady jezdí i parní. Tady jezdí jenom parní. To je jenom ten motorák do Bergenu, je motorák a pak nás z Lauterbachu do Putbusu vždycky táhne diesel. A to je z otázek prozatím všechno. Pokud někdo ještě něco napíše, dodatečně odpovím. A teprve teď, během stříhání tohoto videa, jsem si uvědomil, že vy jste vlastně neviděli můj první den v práci. Tak už mám za sebou první den v práci. Bylo to super. Ráno jsem sice nezačínal v Gern, ale v Putbusu, tam proběhlo krátké školení. Dostal jsem tohleto skvělé tričko. Kouzelný klíč od všech dveří ve vlaku. Vestu. Krásnou. K tomu ještě roušku. A ještě jízdenku na celou trať, abych si mohl jezdit, i když nejsem ve službě. A k tomu můžu i na trať mezi Bergenem a Putbusem, kde jezdí motoráček. No, pak z Putbusu jsme se přesunuli, furt jsme jako nepracovali, do Sellinu, kde už byl náš vlak, kde jsme začali pracovat. Dojeli jsme jednou do Bincu, zpátky do Göhren a pak ještě třikrát. Fantastický, jsem strašně rád, že tady můžu pracovat a těším se na další dny. Vzpomínáte si na ty červené krabičky z Putbusu? Tak si představte, že na pár dní skutečně zasáhli do provozu. Stadler totiž navštívil servis a my jsme s těmito vozy vyrazili na soukromou výjížďku po ostrově. Z Putbusu jsme dojeli do přístavního města Sassnitz, poté do přístavu Neu Mukran, dále do Bincu a nakonec zpět do Putbusu. Tak to už je snad všechno, co jsem vám ohledně Rujány a svojí práce chtěl říct. Pokud máte jakékoliv otázky, tak se nebojte zeptat v komentářích, na všechno vám odpovím. A u nějakého z dílu železniční zimy zase ahoj.